Tak zdarec děcka, jsem tady zase na tentokrát, co si myslím o Babišovi. Hleďte se, on tam má takový to, že když jako se neuhlídá, jo, tak mu tam, v něm je tam takový to vexláctví, jo, vyloženě. Jo, my bychom si asi rozuměli, ale jako prostě je vidět, že v tom bude jako velmi jako zdatnej, vědět kam, co, jak, komu, co, jo. Jestliže má takový prachy, tak je taky asi dost možný, že má hodně lidí jakoby podmazlek, hodně lidí se ho bojí. Díky tomu se samozřejmě v té politice rozpíná jako ta chobotnice. No a pak tam jsou takový takový s tím syndromem těch dětce, který vlastně byli nějakým způsobem šikanovaný, jo, a teď si něco dokazujou a ten Babiš je vzal pod ty svý křídla a tím pádem vlastně, já bych to tak řekl, lidově, jo, prostě mu lezou do prdele, jo. Víme, kdo to je, jo, Alenka, tady tyhleti. Jako Alenka nebude špatná baba, jo, ta jako, teda já bych ju nechtěl, jo, protože to by na mě šlo z rozpočtu, kde zbyl táto to pivo, 3 piva, tamhle 10 piv, jo. Tohle já jako od ženský opravdu nemám zapotřebí. Ale jako myslím si, že určitě bude umět udělat to granko a i když tady taky nevím, jak to má s těma dětma, jo, ale jako přijde mě taková jako docela ženská normálně, až mě to je divný, jo. No asi tam bude ten nějaký ten syndrom, jako chtít jako být prostě dobrý, jo, dobrá. Ten Havlíček, to mně přijde tak ten jeho pejsek, jo, ten je taky takový ratlik, jo. Teda mu to takhle jede, on jede, jo. No a takže ten Babiš, on ví, koho si pod ty křídla vzít, jo. On ví, kdo mu je, jo, a lání, jo, a pak to tak vypadá. Takže to je takový můj názor na toho Babiše, tak jestli se vám to líbilo, nebo chcete k tomu ještě něco doplnit, jsem tady pro vás, klidně něco natočím, jo, Fana už glosuje, zdarec.